Ale jako... Milá Porto, já vám představím startovní číslo 21, Schovancová Míla. Startovní číslo 22, Zemanová Klárka. Ale určitě potleskejte! No co to je? Prosím vás, rodičové. A startovní číslo 23, Lašková Evelínka. Úmyslně neříkám kluby, aby se to Porta nějak neovlivnilo. Takže připomínám startovní číslo 21, Fialová. Startovní číslo 22, tam je prostřed. Startovní číslo 23, ta černočervená.